Ahojky krásky, vítáme vás u dnešního videa. Dnešní video bude rozbalování brandů, my to rozbalujeme až o asi dva, tři dny pozděně, protože tam byl furt na noční, takže jsme neměli kdy to natočit. A dneska jsme byli celý den pryč, takže točíme tak v takových divných podmínkách, ale doufám, že to prominete. Já myslím, že vidět to bude dobře. Tak jo, jdeme na to. Takže jdem na to. Začním. Dobře, já vím, čím začnu. Přesně tyhle jsem prostě chtěla, já to teďka žeru pořád. A jsou to od Racia. Tady ty kukuřiční chlebíčky. A tyhle jsou z příchutí s medvědním česnekem. Mňamž, ty budou dobrý. Přidám. Dej si, já taky ochutnám. Mě ten česnek občas moc nesedne, ale tohle je fakt jenom úplně jemně, jemně očká chuť, výborně. Fakt dojím. Je to nějaký suchý moc. Je. Takže, můžu pokračovat? Já tady vytáhnu Pedro bonbony. Takže zná Pedro. Pedro bonbony, tak teď máme Pedro desertíky a Pedro medvědí na jahodách. Výborný tady ty bonbony, velice. A myslím si, že můžeme i ochutnat. Medvědí co? Medvědí na jahodách. No, medvědí na jahodách. Tak já vezmu desertíky. Ježiš, to je rozkošný. Zaostří medvědko. Prosím. Já jdu za tlátky, já na to sladky ještě vůbec, já to nejím. Ne, to bude chutnat. Ale pro video teda se překonám. Jak už to je tak sladký. A je to hrozně dobrý. Věnuji. Děkuju. Moment, ještě dortík musím ochutnat. Ještě dortík. Jsem teďka sladký úplně vysadila a nechutná mi to už ani nějak přesložený. Je to chutná jak ty. Takový ty od Joja, víš? No. Bexty? Ne, Bexty. Tak nějak. No, no. Bexta. Jo. Tak ty, takhle to chutná. Tohle je lepší, to není tak sladký jako ty medvědi. No. Tak, jdeme dál. Oni na mě mysleli, že jim teďka zdraví. A mám tady zlaté ovesné. Mňam. Na to se těším. Ochutnej to, já již nebudu. Ani ochutnat. Ochutnat no. Musíš pro video. Pro video se překonám, já tady ty zdravé věci jakože moc nemusím. Jako tady ty chlebíky občas si dám, ale... Já teďka místo pečiva. Tady ty sušenky z příchutí pšeničí nebo něco takového, to myslím, že... Ne, tohle ti bude chutnat, to chutná skoro jako... Mě to připomíná, na nějak to z toho, tohle tady mi něco někam upadlo. Já už jsem to vydoloval, já už jsem to vydoloval. Musím. Ale jako na to, jak takový ty medový sušenky, že jak se to jmenuje? Nevím. Takový to ke kafy, jak máme tady, sladký, ty dobrý. Jo, ty lotusky, chutná to podobně, mě to tak připomíná teda. A něco tak lehce na citronobily, ježiš. Nechci to. Nechceš? Jsou dobrý. A jsou sladký. Tady ty věci s těma pšeničem. Pšenici nebo ovesné, tady to moc nemusím, mě to nechutná moc. Jako, ne, že by to nebylo dobrý, ale já prostě tady ty věci moc nemusím. Po dnešním zdravém obědě už nechce nic. Přesně tak. Tak, dál tady vytáhnu. Mirinda hrušková. Výborné mirindy. Mirindu hruškou jsem ještě neměl, měl jsem vždycky pomeranč. Takže mirinda hruška ochutná. To bude asi hodně naštěrchaný, si myslím z toho. Výborné. Je to stejná příchuť jakoby jak pomeranče, je to prostě hruška. Takže výborná varianta, doporučuju, pokud máte rádi mirindu, vyzkoušet i mirindu hruška. Výborný.
jako nechutná to, ale moc mě to nepřipomíná jako vlastně hrušku. Takový, ne, spíš jak, jako citron s hruškou. Musíš to více napít toho asi. Já tam mám furt tady to vesmíku. A tady ještě s ovocnou, šťávou. Tady, hrušek. Hruška s ovocnou šťávou. Takže Mirinda, výborný, super. Dobrá, dobrá. Tak já si vezmu tučňáka. Je tady, ježiši, je doufám, že to nemělo být v chladu, že my to máme už, to už je od čtvrtka, od středy v teple. Easy sandwich, pomazánka, tuňák od Hamé, je to od Hamé, produced by Hamé, takhle to vypadá. Takže to bude mňamka. Bez lepku a bez gluten, ne, gluten free je bez lepku, jasně, že. Magur, já to musím ochutnat, ty ne asi, viď. Ne, tuňák. Ani jednu rybu jsem si nejedl, tak to je pangácius a to ještě musí být dobře upravený. Ale tu nějak... Já to musím ochutnat. U mě tu nějak fakt jako... To ne, teď to bude vypadat, že tady skoro nic nejím, ale... A tady ty zdravé věci a ryby, houby... Otožeš mi to. Aspoň. To nejde. Ne. Dobrý, dobrý, stačí, stačí, stačí. Ne. Bleh. Bez lepku, bez majonez, bez... palmového tuku. Mhm. Fakt nechci ochutnat. Ne. Ani pro video. No ani pro video. Ani pro video, snažím se tu nějak prostě. To je moje slabina. Výborný, výborný. Vezmu to víčko. Já tady vyberu Monster. Monster Munch. Munch. Říkal jsem to dobře, Monster Munch. Jsou to tak, takový sušenky nebo bramburky? Nebo bramburky si to myslím, že jsou takový ty bramburky, jak jsou ty fotbalisty nebo takový. Není tak něco jak pomber. Myslím si, že to je něco takový. Na styl pomber. Je to ale od značky Lorenz. A myslím, že to je asi jak ty pomber, ale nebo i ty fotbalisty. Co taky myslím, duchové. Duchové. Jsou to duchové asi, jo, věď. A ducha se mi nepodaří zaostřit. Ducha je zaostřený tady, duch. Kdyžiš. Seba. No. Výborný. No a já tady mám. A tohle myslím, že dávali nám blogerkám. Nejsem teďka jistá, něco mi přišlo do mailu, že tam má být něco a myslím, že to je zrovna tohleto. Tady ty dvě pitíčka. Teď tady nevím úplně, co to je, asi nějaký energeťák. Ať už jste v práci, ve škole nebo doma, dnešní život umí být velmi stresující. Tanga je nový nápoj, který zmírňuje stres, zvyšuje soustředění a umožňuje příliv pozitivní energie a využití každé situace na maximum. Vyzkoušejte a osvojte si pohodový životní styl. Já, ale jaký je rozdíl mezi těma dvěma? Já hledám příchutě, nebo co to je? Vychutnávajte si chlazené. Nevím. Ukáž? Nepíšu tam, co to je. Já nevím, jaký je mezi tím rozdíl. No, prostě to otevřené. Tak to je, počkej, já mám pozitivní to tady je taky. Relaxe, taky máš? Jo, to je asi relax. Stejný, jenom prostě dva. A tady je takový slogan, relax, be positive, good happens. Zkusíme, pozitivní, to je... Budeme pozitivní. Ještě víc než jsme. Ježiš, to je takový to převoněný, přeslazený. Je, to bude výborný, to jsou ty čaje nějaký, takový ty sladký. Lepší to bude pak chlazený, ale není to tak sladký, jak jsem čekala. Nepřijde ty čaj takový, že by to byl nějaký ten čaj, takový na to pozbuzení, pozbuzující čaj, mě to přišlo. Meča, jako taková ta mača. Mně to přijde takový ten zelený čaj, jakoby. Mně to voní víc takový jako po citrónu. Ty to má sladký hrozně. Já jsem nějaký čaj. Tohle není moc sladký. Mně to přijde jak čajče. Tady to je takový jak nějaký zelený bombony. Mně to přijde jak zelený čaj, tady tohle. Je to možný, ale... On všechno je z čaje, tak já nevím, musíme se právě o tom víc přečíst, ale jako chutná to dobře, oboje. A tady to je takový jak... To je víc sladký, to tam je přijde víc sladký, to je takový... Takový osvěžující víc. Já chci sladký. Já chci osvěžující. Výborně. Ale vychladím si to. Já si to taky vychladím a k tomu tam ještě vychladím tu mirindu. Tak,
Jelikož se z toho nechtěl zhostit, hostím se toho já, největší věci. Takže máme tu Toma nadýchaná. Je to pro takový ty všichni, co rádi posilujete a nemáte rádi ty ochucený vody s těma Ečkama, tady to Toma speciálně pro vás. Pro všechny a je prostě pro běžné lidi, co to máte rádi tomu. Ale myslím si, že většinou to používají ty lidi na posilování, na běhání a na různý sport. Jsou to být i normální lidi, myslím, že to je nějaký speciální pro sportovce a to je obyčejná voda. Ježiš, to mám, to mám. Slovensku už jsem se chtěl zeptat, co to jsou uhorky, ale... Okurky a limety. Já jsem tady uhorky a limetky nevěděl jsem tak. Ježiš, to bude výborný. Okurky a limetky. Prosím, přidávám ti žezlo. A je to bublinka, ty asi. Jo, a je to jemně perlivý nebo? Jo, jemně. Neslazená. Dva, to jsem ráda. Ježiš, okurky, to je divný. To je dobrý, až to bude vychlazený, to bude superový. Tak dál. Tu máme. Mám to teďka jim furt. A je to M-ko 100% ovoce. Tady ta jahodová tyčinka. Vypadá úžasně. Bez lepku, bez přidaného cukru. Mňam. To mám taky rád. To je, je to ne, takový to... Já si myslím, že to je jiná, myslím, že to je taková ta placatá úplně. Takže ta placatá, ale ty jsi zkoupila mimo tam byla lepší. To jsem ti směl s tím obalem. Já mám rád, že tady ty nepřesložený, že to nejsem. Tak, já tady vytáhnu předposlední věc. Je to KitKat, je to myslím, že KitKat Chunky, myslím si jistý, nebo obyčejný. KitKat. To už jsem dlouho neviděl. To jsem dlouho taky neviděl, dlouho jsem to nejedl. A myslím si, že to za to stojí, to ochutná. Já už jsem tak přizlazená. Já to vůbec právě nejím, tady ty sladký věci. A to já zase můžu. Takže si to můžu sníst. To je, čokoláda je dobrý, nevím. Ale ochutná. To se to. To nechcu celý. Máš já celý. Si chci jenom kousnout. To mi stačí. Dobrá. To je dobrá. Moc sladký. A pak tady... Něco už se z toho sype. Jo, sype. Je tady studená omáčka dip, citron a máta. Jo, k čemu bych si to tak mohla dát? K rybě. Deep. Sypký kořenící přípravy pro přípravu omáčky. Já jsem myslela, že já bych si to dala do pití. Já jsem právě myslela, že to je taky pití a to je deep. Omáčka s citronem a mátou, potřebuju bílý jogurt, kysanou smetanu a jedno balení tohohle. A to je jo, a k čemu? To je deep. Výborné, na krevety, ryby, jak jsem říkala. To teda asi ne. Nevím, asi to nevím. Bojím se toho. Uvidíme, co se dá dělat. Jo. No, tak uvidíme. Čekaj, tady se mi to někde sypalo. V jedné straně. To musí chutná jako divně. No, tohle to byl teda celý boxík, já jsem teda z něho nadšená. Hodně zdravých věcí. Teda jsem taky nadšený, hodně sladkých věcí. Co mám rád? Jo, takže my jsme si oba přišli na svý. Je, ale křížovka. A máme ještě tady, to ukázal celý, křížovku, takže budeme moc luštit. A ještě jsme dostali od M-ku k tý tyčince. Takovýhle pěkný platek a... Tyčinky jsou tři, můžete vidět, jsou s borůvkama, jsou s jahodama a s merunkama. Takže tenhle boxík určitě povedený, za mě teda top, já jsem úplně nadšená, byly tam nové věci, které jsem ještě nejedla, takže tentokrát se to fakt brainuzu povedlo. Mě teda jako nevadí, že jsou tam třeba jako opakované věci, ale občas je fajn jako tam mít něco dobrýho. Mně se to líbilo taky, jako jsem nadšený, protože z té mirindy, z té hrušky jsem vůbec neměl, vůbec jsem si to neměl představit, že by mirinda mohla být z hrušku. Ty osvěžující čusíky, nebo co to bylo, ty pucička, výborný. Pedro značka, výborný, super. Jako jediný, co tam je takový jako starý, tak ten KitKat akorát, ale... To už ten jsem taky neměl dlouho, ale nevadí. Taková nostalgie, no. Já myslím, že super, výborný, doufám, že se vám
video líbilo. Jo. A těšíme se s vámi zase u dalšího. Mějte se krásně a zase příště. Ahoj. Čau.